A z lidí já vítám u mé nové, ano, zase nové informačky. Tahle informačka bude o tom, že se přesouváme na jiný kanál. Bude se jmenovat Gameboss.cz. Proč to děláme? Teda s Foxem. Je to tím, že chceme začít úplně od znova. Tam tady zatím to nevím, ale uvidí. A protože se chceme změnit jméno, musíme začít od znova, nemusíme jet přes kanál Bobby. A prostě už to bude Gameboss.cz, opravdu už to neměníme, takže si navíte Gameboss.cz, omlouvám se to jméno, ale to je tak víc, co jsem vám řekl. Tak v popisku máte náš kanál, možná tam zatím nebudou žádné videa, ale brzo budou, to nemůžete věřit, už budeme natáčet víc, už jsme se s Foxem dohodli a prostě už to bude, už mi teďka bude dát video, takže už tam budete mít. No to je tak vše, co by se vám řekl, opravdu se omlouváme, ale myslím, že tak je těžko překliknout na ten druhý kanál, tady si zrušit odběr a tam prostě nám ho dát, teda jestli nestačí. Tak se mějte a čau. Zdraví vás Bobby.